živá barva plná zlatých odlesků. Tak tam mě rozzáří. Proto jsem podlehla novým odstínům Glossy Chocolates od Casting Creme Gloss. Jejich lahodně zlatým odleskům se nedá odolat. Bude to vypadat úžasně. A to vše bez amoniaku. Casting Creme Gloss od L'Oréal. Čokoládová, pralinka, karamel. Barvy, na které jsme čekali. Podívejte, jak účinkuje Cillit Bank. Proč to nezkusit doma? Já si ale myslím, že můj domov je čistý. Já vám řeknu opravdovou čistotu. Cillit Bank. Tak jo? Podívejte. To je teda síla. Vyzkoušíme to v koupelně? Promídlový povlak. Zmizel jedním tahem a moje vana? Ani šmouha. Teď se leskne jako nová. Čistota Cillit Bank v celé domácnosti. Z celý ten bank konečně vidím změnu. Bank a špína je pryč. Přejete si každodenní profesionální péči proti stárnutí? Avon představuje nový noční revitalizační krém Enim Rejuvenate. Viditelné výsledky profesionální péče už za 7 dní. Zavolejte své Avon lady. Přivítejte krásnější zítřek. Prosím tě o požehnání. Ne jako